Ahoj, Dominik. Přišla nám novinka od JDLka, a to přesněji JDL Onyx. Jinak, abychom tady měli přímo porovnávačku, tak jsem si vzal starší model od JDLka a jdeme se kouknout na novinku. Klasická rozbalovačka jak iPhone. To je vončo. Já už se přiznám, už jsem se do toho koukal jednou. Tak, klasicky nějaký manuál. Máte tady asi i manuál, jak můžete udělat zero gap. Jo, je tady, paráda. Nepotřebujeme další věc. Nástavce, klasika. Tady máme dál olejček, šroubováček. No, základní klasika a samozřejmě napájecí kabel. A jdeme rovnou na to. Jo, to je nádhera. Tak, na první pohled. Určitě ta diamantová rukojeť je o něco menší. Můžete se kouknout rovnou. Dáme tam určitě nějaké detailnější záběry, ale můžete vidět, že ta diamantová rukojeť je o něco menší u toho Onyxu. To samé se děje i u vlastně zapínání. U staršího Fresh Fadeu je to zapínání o něco větší, tady je to menší a jinak u té rukojeti ještě si můžete všimnout, že tady je vlastně takový, nevím jak to říct, nějaký prostě průstřel a vlastně ta rukojeť je tady lehce vlastně vystupuje. Já u toho Fresh Fadeu už mám vlastně fadeovací hlavici, ale klasicky vám u Fresh Fadeu přijde taperovací hlavice. U Onyxu už máte klasicky fadeovací hlavici, která je vlastně úplně stejná jak u Fresh Fadeu. Páčky jsou taky trošku lehce jiné, u Onyxu je něco menší, u toho Fresh Fadeu je taková bytelnější. Ty vole nice. Základní rozdíly. Fresh Fade, polovina výkonu 6000, full výkon 7200. Onyx, polovina výkonu 6000, což je to samé vlastně, ale full výkon máme 7500, takže vlastně o 300 otáček za minutu více, než měla starší verze. Mezi další rozdíly můžeme zařadit samozřejmě i vydrž strojku. Při maximálním nabití Fresh Fadeu vám strojek vydrží 4 hodiny, při maximálním nabití Onyxu vám strojek vydrží až 5 hodin. Navíc vlastně díky této dokovací stanici, která má tady dokonce takovou novinku, máme tady vlastně dva způsoby napájení a to je fast charging, kdy strojek nabijete za 3 hodiny a economy mod, nebo spíše JDL to nazývá jakoby nějaký inteligentní nabíjení. To inteligentní nabíjení ve zkratce znamená to, že vlastně prodlužujete životnost baterie a tím pádem vám strojek vydrží déle, bez nějaké výměny třeba baterie. Pojďme se podívat na střídací hlavici, která je teď takové speciální matné černé. Je pokrytá titanovým povrchem, který je odolný vůči nějakému poškrábání nebo opotřebení. U minulé verze Fresh Fadeu jsme mohli najít háček na zavěšení, zde ho máme taky. Váha tohoto strojku je 285 gramů, jak u vlastně minulé verze Fresh Fadeu. Zde máme velice tichý motor, který vás při vlastně celodenním používání nebude obtěžovat. První můj pocit, tak fakt jde cítit, že ta vlastně rukojeť je o něco menší. Strojek se drží ještě příjemněji než vlastně minulá verze. Uvidíme, co ten výkon, jestli to půjde poznat. Těžko říct, doufám, že jo. Je to vlastně jenom nějakých 300 otáček navíc, ale může to určitě něco pomoct. Jsem zvědavý na tu hlavici. Cenovka tohoto strojku je 4419 korun. Tak jo, to bylo všechno. Já vám děkuju. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když zanecháte like nebo komentář a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.